Petr Kafka ve druhém zápase na mistrovství zaznamenal 4 body, ale na vítězství to nestačilo. Jak hodnotíte vlastně dnešní vystoupení týmu? Tak musím říct, že jsme hráli vyrovnaný zápas s Finama, což se počítá a víme, že s nima můžeme hrát, což je důležitý. Jsou to jedni z favoritů tady na nějakou medaili a my jsme si dneska vyzkoušeli ten zápas s nima. Mohli jsme vyhrát, kdyby jsme proměnili nějaké šance, ale my ten zápas bereme pozitivně, bereme ho, jako kdyby jsme ho vyhráli a vůbec nemáme proč se stydět nebo věšet hlavy, takže my ten zápas bereme pozitivně a ten výsledek to ani tak není podstatný, že jsme prohráli na nájezdy, to je taková loterie a bohužel to se dneska nám tolik nepovedlo, ale jsme odehráli hodně dobrý zápas inlineovej se s favoritem a hodnotíme to pozitivně. V zápase jste museli celou dobu jen dotahovat, jak těžké to pro vás bylo? Právě, že my jsme si furt říkali, že budeme hrát tu naši hru, i když jsme prohrávali o 2 góly, takže ty šance přijdou a že je proměníme a během, já nevím, mám to zkreslený, mě to přišlo, to bylo hned nějaká minuta, možná rozdíl, tam padly ty 2 góly, bylo to 4-4 a najednou Fini se zatáhli a přišlo mi, že jsou trošku ustrašený a my jsme tam měli nějaké šance, mohli jsme jít do vedení, bohužel pak se trošku projevila taková menší tam neskušenost v tom posledním střídání nebo v tom předposledním, kdy jsme tam byli 3-3, ale nerozebrali jsme to dobře. Ale opět jsme vyrovnali a v podloužení, já jsem tam měl velkou šanci, já jsem stál na bránu, neproměnil jsem, takže to, že jsme nevyhráli v nastavení, je trošku moje chyba. Ale jak jsem říkal, my to bereme pozitivně a jedeme dál a čekají nás Němci a zatím to máme výborně rozehraný. Vlastně došlo až na samostatné nájezdy, kdy jste se vlastně rozjel ke dvěma. Věřil jste si v tom druhém případě? Tak kdybych si nevěřil, tak nejedu, tak já si věřím vždycky. Udělal jsem to špatně, ten druhý nájezd, protože jsem toho golmana chtěl rozhejbat, ale to se mi moc nepovedlo. Viděl jsem tam, že tam má volno, ale byla to asi taková pastička od něj, takže mi tam potom dal vyrážečku a chytil to. Vy jste vytvořil útočnou dvojici s Kubou Petružálkem. Jak jste spokojený s tou spoluprácí? Tak já jsem vždycky rád, že mám někoho, kdo umí vystřelit a rád gola. Já se snažím být na puku a vytvářet ty šance pro Kubu a dneska mu to tam, myslím, 3x spadlo, takže super. Vždycky se rád hraju ze střelcem, který mu, když to připravím, tak z toho dá gol a Kuba tady má zatím fazonu, takže super. Oproti včerejšímu zápasu došlo k několika změnám v sestavě. Jak se tým s tím vyrovnal? Tak to byly vynucené změny, nebylo to, že bychom tady něco mixovali. Ale dneska prostě nás bylo málo a tak jsme to tam mixovalo různě, že každý hrál, kdo mohl a Finu bylo myslím 14, nás bylo 10 a tady je 29 stupňů na ploše, což je opravdu neuvěřitelné. To je jako, když tam člověk jede, tak je to jako, když fén mi fouká do obličeje a je to opravdu nepříjemný. A my jsme se s tím popasovali dobře, myslím si, že fyzicky nás nepřečili, takže to je dobrý zjištění. Včera jste hráli se Švédskem, dneska přišel další severský soupeř v Finsko. Můžete nějak ty dva týmy porovnat? No, můžu. No tak přijde mi, že já ty hráče úplně neznám, ani nemají jmenovky, takže já nevím ani, kdo to je. Takže Švédi mi přijde taky mladší a nechodili do žádného rizika, hodně drželi puk. Fini se snažili víc hrát nahoru dolů, nebo pouštěli to víc do těch breaků, což nám docela vyhovovalo. A určitě Fini byli kvalitnější. Mají asi nějaký zkušenější mančaf, nevím opravdu, neviděl jsem soupisku, ale přijde mi, že Švédi tady jsou s malým mančaftem a dobře bruslej, ale nehrajou tak dobře do brány jako dneska Fini a nemají takový zakončení. Zítra vás v posledním zápase ve skupině čeká Německo, co od toho utkání očekáváte? Těžko říct, já jsem Němce neviděl ani na večeři, takže ani nevím, jak vypadají, takže opravdu nevím. Nikdo říkal, že myslím, s Finama první zápas hráli normálně zalezlou 4, takže tentokrát bychom asi na puku a tvořit hru měli my, což ty dva zápasy zatím úplně tak nebylo, i když dneska se to hodně zlepšilo než s těma Švédama a uvidíme, no, půjdeme do dalšího zápasu, asi budeme chtít vyhrát a myslím, že tenhle ten mladý tým každým zápasem nabírá ty zkušenosti, dneska to bylo zase hodně lepší než včera, zase budeme chtít vyhrát, půjdeme do toho naplno.